Ještě se zeptám na Martina Haška, protože to taky mohlo být téma po trenérské změně. Martin Hašek byl přeřazen po tom svém extempore, té kauze, kdy odmítl vlastně odcestovat na soustředění a nepřestoupil nikam jinam, tak de facto byl přeřazen do Bčka, ale teď možná by kvalitativně Spartě pomohl. Jak by to, jako dovedeš si představit, jak bys to vzal v kabině? Prostě přesto nejde vlak, jo? Není to téma vůbec. Já vůbec nedokážu pochopit, jako na co myslel. Jak já bych třeba, bavili jsme se o tom s klukama, no, se Slépou, jsme byli na soustředění. Já bych třeba pochopil, kdyby se to chtěl vytrucovat, bylo by to do Bundesligy nebo do Premier League, ale on jakoby, já ani nevím, do Izraele chtěl přestoupit jakoby ze Sparty, kde si vybojoval stálý místo v základní sestavě. Ale pravděpodobně tam měl spory s trenérem, možná i s Tomášem Rosickým, já nevím, ale hrál dobře. Podle mě hrál jakoby asi nejlíp, patřil mezi nejlepší hráče teďko na podzim. Si myslím, že jakoby, jestli mu je 25, že to měl furt jakoby ještě před sebou a takhle si podle mě úplně zbytečně zabouchly dveře všude. No dobře, ale to jsme si mysleli a říkali jste to tady i vy dva před Vánoci v otázce Václava Pilaře, protože taky trucoval, dostal se do velkého ostrého mediálního sporu s trenérem Radkem Látalem a najednou po necelých 4 měsících Radek Látal postavil včera Václava Pilaře v dresu Olomouc, což jsme říkali, zase mu on prostě nikdy už hrát nebude. Jo. Takže to jde. A to je jiná situace. On řekl, že je zraněný, ten řekl, že není zraněný. A tady ten vlastně, mě napadá jenom zprostý slovo, ale jako se vysral jakoby na celou kabinu, že jo, na celou Spartu. Když to takhle řeknu, kdybych já byl s ním v kabině, tak bych to prostě nepřekl. No, ale u toho Pilaře, pamatujete si, se celá kabina postavila za trenéra Látala. No, ale to taky třeba mohlo vzniknout z toho, že třeba Olomouc na ně tlačila na ty hráče, to taky už asi. Haška taky může být věc, že to není jenom styl z jedné strany, že ono taky byly určitý nějaký dohody, co jsem slyšel, těch verzí je několik. Jasně. Že měl slíbíno, že může odejít, potom zase, že z nějakou částku, ono se to měnilo ty částky, takže ono to tam nebylo úplně, řekl bych, černý a bílý. Jo. Řekl bych, že já si nemyslím, že by vzniknul takhle sport, kdyby to bylo tak jednoznačný. Jo, já si myslím, že tam... My to nevíme, tu pravdu neznáme. Já si myslím, že tu pravdu jako neznáme. Jenom z médií, no. Vzhledem k tomu, jak se to vyvíjelo, ten sport, tak bych řekl, že má máslo na hlavě v obě dvě strany. Hmm. Že to není jenom, že on si řekl, já chci za každou cenu odejít, bez toho, aby měl něco s nima dohnutý ze Spartou. Myslím, že takhle by to nikdy, takhle daleko by to nedošlo. Jirko, tvoje zkušenosti a třeba z hokejového prostředí, i když se jako vyvrbí takovýhle spor, dá se to vyžehlit? Nebo prostě, jak tady říká třeba Honza Rezek, když se vykašle na kabinu, tak už prostě přesto nejde vlak. Tak to je samozřejmě hrozně těžký. Ta kabina vlastně rozhoduje úplně všechno a ty hráči, nebo když někdo je zklame tímhletím, že, jak říkáš, že se na ně vykašle, tak pak už je to hrozně těžký mu věřit, když jen ten člověk na ledě, že jo? Nebo hrát s ním musí být taky hrozně těžký a tato situace je určitě nelehká a nevím, jak to tam vyřeší, jestli zůstane v Bčku, nebo jestli ho pak někam uvolní na nějaké hostování, nebo vůbec netuším, ale samozřejmě bych asi stál za tím, že vlastně v tuhle tu chvíli by asi neměl mít prostor v A týmu. Já jsem na každý soustředění odjel, jsem chtěl jenom jako říct. Jako... Ale jako je škoda, to mě překvapuje. Mě teda nikdo nechtěl, jo, ale já jsem teda jel. Ale jako je škoda, když prostě ten hráč se odejít, jako, takže škoda, že to prostě nedopadne, že se nedohodnou a neodejde. Protože proč budeš držet v manšaftu hráče, který za tebe nechce hrát? Jo, takže potom do toho, takže ten spor byl prostě podle mě mezi Haškem a Spartou a nebyl to mezi Haškem a kabinou. No právě. To si myslím, že vypadá. To do toho potom vtáhnout, tak jako Olmouc do toho vtáhla kabinu, že se postavili jako za trenéra. Takže to si myslím, že není jako dobře řešení z pozice těch klubů proti těm hráčům vtahovat do toho kabinu. Já si myslím, že ten spor byl mezi Haškem a Spartou. A proto je škoda, že se nakonec nedohodli. A nebo je v tom ženská ještě, pozor, to se může stát. No, zakázala mu odjet. Jo, to se všechno může stát, přátelé. To jsem to nezažil, ale... A už ani nezažiješ.